Do hry Overwatch nám přibyl, respektive v následujících pár dnech přibude nový hrdina jménem Echo. Ačkoliv se jedná o Omnika, tak budeme Echo oslovovat jako ženu. Proč? To se dozvíte v následujících momentech. Společně s Ozvěnou, jak můžeme její jméno přeložit do češtiny, tak máme ve hře již 32. charakter s tím, že Echo se řadí mezi ty hodné agenty Overwatche. Každopádně, pojďme si nyní povědět, jak to bylo se vznikem a vytvořením tohoto vylepšeného Omnika. Echo jakožto taková je přímým produktem Overwatche v boji proti zlým Omnikům. Avšak její historie a její nynější charakter sahá mnohem dál. Tady se také konečně dozvídáme, kdo byl onen tajemný Liao, na kterého jsme naráželi v archívech Overwatche, jakožto na jednoho ze zakládajících členů. Ne, tohle není Liao. Na totožnost tohoto borce si budeme muset ještě počkat. Liao je žena. Celým jejím jménem doktorka Mina Liao ze Singapuru. Je právě posledním odhaleným členem takzvané legendární šestky. Dobře. Zatím se zdá, že doktorka Liao má pramálo společného s novým hrdinou ve hře. Ale nebojte, k tomu se dostaneme a sami pak uznáte, že to, co zde říkám, má smysl. Takže doktorka Liao se zabývala umělou inteligencí. Byla v tom dokonce tak dobrá, že se stala velmi uznávanou členkou korporace Omnika, která do celého světa vyvážela právě Omniky, tedy roboty, kteří měli lidem ulehčit práci a celkově život. Velkou část toho, čím Omnikové v té době byli, vymyslela nebo vylepšila právě Mina Liao. Spolu s Torbjornem tu tak máme druhého nechtěného viníka, toho, co se poté ve světě stalo. Nevíme přesně, jestli Mina s Torbem nějak spolupracovala, ale řekněme, že ona se spíše zaměřovala na umělou inteligenci a programování Omniků, zatímco Torby byl spíše mechanikem a o něm robotům dával tělo a různé vychytávky. Každopádně, jednoho dne se do systému továren Omnika dostal, řekněme, vir. Program s názvem GOD, tedy v překladu Bůh. Ten ovládl veškeré výrobní a výzkumné prostory a začal sám Omniky vytvářet a vylepšovat. A my moc dobře víme, jak to dopadá, když roboti stavějí a opravují svůj vlastní druh. Na přímý boj s touto novou hrozbou byl sestaven speciální tým jménem Overwatch se 6 zakládajícími členy. Prvním z nich a kapitánem byl Jack Morrison, tedy Soldier 76, druhým byl Gabriel Reyes, nyní známý jako Reaper, poté Anna Amari, Reinhard Wilhelm, Torbjörn Lindholm a 6. členem byla právě Mina Liao. Tady je třeba uvést na pravou míru, že Overwatch nebyla jen bojová jednotka. Byla to zpočátku sice malá organizace, ale i tak měla k dispozici svůj vlastní vědecký tým, svůj vesmírný či lékařský program a tak podobně. Mina nejprve nechtěla o Overwatchi ani slyšet a utápěla se ve smutku a v depresích, jelikož to bylo právě její dílo, které nyní pustošilo lidstvo. Jack Morrison jí však přesvědčil slovy, že kdo jiný by se právě měl zasloužit o záchranu lidstva, když ne ona. Mina se tak připojila a spolu s ostatními zakládajícími členy vytvořili takzvanou legendární šestku. Během služby v Overwatchi se však doktorka Liao vydala jinou cestou než Torbjorn. Ten přestal věřit umělé inteligenci a začal své mašinky vyrábět spíše tupé. Mina však věřila, že v umělé inteligenci je potenciál a tak pod ochranou Overwatche dál pracovala na svých projektech a jedním z nich byl právě projekt Echo. Ten byl, jak asi tušíte, celkem tajný, jelikož během doby, kdy se proti lidstvu obrátili Omnici, asi žádný papaláš nechce financovat tvorbu a výzkum dalších těchto potenciálně nebezpečných věcí. Mina to tedy vzala za naprosto jiný konec než Torbjorn a začala tak do jednoho jediného Omnika vkládat více ochranných prvků, tak, aby bylo prakticky nemožné jej obrátit proti lidem. Dále také vyvíjela umělou inteligenci tohoto Omnika a musíme uznat, že se jí to povedlo. Asi nejdůležitějším průlomem bylo aplikování samostatného učení. Robot se tedy učil od lidí všemu, co viděl, avšak díky svému mechanickému tělu dokázal mnohem víc.
Na to, aby se však Omnik s touto schopností naučil všemu potřebnému, je třeba spousta času a ten mu Mina věnovala. Robot se postupem času začal chovat jako ona, a nejen jako ona, jako všichni agenti Overwatche, prakticky jako kdokoliv, s kým se robot dostal do styku. Avšak tím, že Mina s ním trávila nejvíce času, tak se robot právě začal chovat jako Mina, začal mluvit jako Mina a začal mít její charakterové vlastnosti. Už během vývoje pak robot začal pomáhat agentům Overwatche při misích a byl speciálně navržen tak, aby doplňoval tým tam, kde to právě bylo potřeba. Tady je také nutno dodat, že během vývoje projektu Echo byl jakožto strážce a ochránce projektu často nasazován Jesse McCree, který měl tak spoustu času se s Minou zblížit. Nevíme, jak moc se zblížili, avšak víme, že si k sobě vybudovali jistou náklonost. Zatím také nevíme, zdali byl McCree u toho, ale jednoho dne byl výzkumný ústav Overwatche napaden a doktorka Mina Leo byla během přepadení zabita. Program Echo však přetrval. Byl zrušen, respektive přesunut do karantény až po rozpuštění a zrušení Overwatche. Nebyl sice nikým zneužit, avšak americká vláda se programu s tak pokročilou inteligencí bála a tak se jej snažila někam uklidit. A tady už se dostáváme k našemu známému klipu Reunion, ve kterém jsme mohli vidět, jak McCree, řekněme, osvobodil Echo. Hey there, cowboy. Welcome back, partner. Ačkoliv tedy doktorka Mina Liao již nežije, její odkaz, její Echo, žije dál.